Tak schválně. Promluvíme se o tom, že Rusko bylo vyloučeno z Rady OSN pro lidská práva. Takže v první řadě, v první řadě je to skutečně Rada OSN pro lidská práva. V žádném případě nebylo vyloučeno z OSN. To je první nutná věc, kterou si musíme říct. Druhá nutná věc, kterou si musíme říct, dočasně vyloučeno. Jo, to je docela, silné silný slovo tam, je dočasně vyloučené. To znamená, že v současné chvíli se nemůže účastnit, se nemůže účastnit na diskuzí se může účastnit, nemůže se účastnit v hlasování a nemůže mluvit volně na tom, nemůže mluvit volně na těch jejich jako prohlášení, co tam mají nějaký jako ty, kdy prostě já tady lidi ať stanou a řeknou nám něco hezkého u pultíku. Můžou se ale dále účastnit diskuzí, můžou dále prostě vnořovat do diskuzí, jenom momentálně teda mají omezený, mají teda omezený to, že dočasně, dočasně nemůžou hlasovat a dočasně, dočasně nemůžou teda blokovat i některé věci. Což mimochodem ono to neznamená tolik, aby bylo jasný, nebo takhle. Zase, znamená a neznamená. První věc, co to znamená, je, že je to symbolický, zase pro změnu. OSN je symbolická organizace, je to především jako diplomatická organizace, to znamená, že lidi se můžou pořádně bavit a tak dále. A prostě v tomhle případě uh, Ruská federace byla krapet obstrukční. To znamená, že neustále prostě scházela, jako tu konverzaci úplně jinam, když se prostě něco řešilo. Byl to takový, představme si takového babiše, nebo představme si takového okamuru, představme si takového lubomíra volného. Jo, prostě takový ty lidi, který má se řešit jedno a oni začnou prostě poukazovat na jiné věci a říkat jako fuck, no, pro, no, možná, možná, by bylo dobrý řešit tu jinou věc, tu věc, kterou máme řešit, takže o tohle toto je. A dále, dále o co tam jde je právě ta nemožnost hlasování, je taky jako v podstatě není zas až tak velká, jako ano, je tam ta nemožnost veta, ale u toho, u té rady OSN pro lidská práva je to takové jako komplikovanější zase, neznamená to, neznamená to tolik, a ano, je to docela silný fuck you. Je to v podstatě, v podstatě, jestli to něco říká, je náš klub, náš klub lidí, který se zajímají a starají o lidský práva, si myslí, že ty do toho klubu by si na chvilku neměl patřit. Jo, ty, nejseš, ty nejseš, dostatečně to, ty nejseš dostatečně vouk, nazvěme to, proto aby si byl v našem klubu, uh, staráme se o lidská práva. Jo, což jako, jak si můžete všimnout, tak třeba takové uh, United, United Arab Emirates, uh, Spojené Arabské Emiráty, ty teda se rozhodly nehlasovat proti Rusku, ty se rozhodli jako nehlasovat. Jo? pravděpodobně si myslím, že to je taková ta situace, jakože hlasovat proti by vypadalo blbě, nebo tak, hlasovat, hlasovat co by vypadalo taky blbě, tak si to raději, tak raději předstírej, že neexistují. Kdyby, kdyby vás samozřejmě zajímalo tak de Demokratická uh, li lidová republika Koreji, nebo, která samozřejmě můžete znát taky pod názvem jako Severní Korea, tak ta hlasovala proti tomu, aby byly vy vyhozený. A jinak tady k tomuhle tomu, aby mohli být vyhozený, jako dočasně vyhozený, on je to fakt jako docela důležitý říkat, a tak muselo být, tak museli být dvě třetiny hlasů, přičemž se počítaly jenom hlasy jakože proti. No to znamená, že kdyby, kdyby se, uh, kdyby se vzdalo, vzdalo hlasování všechny země kromě tří a dvě hlasovaly pro a jedna hlasovala proti, tak by to znamenalo, že to prošlo. No jako takže v tomhle případě prostě na těch lidech, co se, co se v podstatě odřekli, tak, tak i to odřeknutí znamenalo, že to snižovalo, v podstatě procento těch lidí, kteří mohli být na té nebo na té straně a to pravděpodobně víc pomohlo víc pomohlo té straně pro to odřeknutí. Jo, protože když to tak vezmete, tak kdyby pár z těch, co se, co se odřeklo od toho hlasování, hlasovalo proti, tak by to byli schopní odhlasovat docela v pohodě, aby, aby tam, aby tam uh, Ruská federace stále zůstala. Jo, takže je to super zrada a tady tohleto, hnedka tyhle ty státy pravděpodobně patří na list, na ten shit list Ruské federace, nebo jak se říká, govnolist. Takže není to, není to úplně, není, nejsou na úplně optimálním diplomatický úrovni s tím. Každopádně, co to teda jako skutečně ale znamená, co to znamená, jakože v tomhle případě. No znamená to, že samozřejmě Rusko má další důvod, proč být jako naštvaný, protože to je takový jako takový podraz hnusnej, ale fakt jako rada pro lidská práva je víc o tom, je to je to skutečně víc jako diskuzní kroužek, jo, mají nějaké možnosti aspoň jako navrhnout jakože sankce pro to, aby se hodilo, že tyhle ty lidi porušujou, tyhle ty lidi porušujou lidský práva a proto by se měly hodit proti něm nějaký sankce, třeba můžu jako navrhnout, ale sami nejsou schopní, sami nejsou schopní ty, ty sankce jako udělat pořádně, zase musí to být, musí to být kombinovaný, ten, je to, Skutečně to je prostě OSN a fakt jako to není mimochodem slabost, jo, aby bylo jasný. To není jako slabost OSN, to je to, co ta OSN má být. Je to prostě diskuzní kroužek. Je to diskuzní kroužek, prostě kde se ty státy můžou bavit a můžou se prezentovat a můžou mezi sebou udržovat nějaký vztahy, i když ty vztahy nejsou dobrý. Jo, že prostě typický bylo třeba ohledně, když, bylo, když byl sovětský svaz, že také tak jelikož byli součástí, součástí těch spojených národů, tak to fungovalo tak, že když skoro jakákoliv jiná diskuze nebyla možná, tak minimálně na OSN se mohli vidět ty lidi a prostě aspoň nějak se snažit komunikovat v rámci, v rámci tady tohleto. Takže spíše to, spíš je to o tom, že prostě je další jako možnost nějakého diplomatické komunikace, ale nemůžeme, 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 říct, že tady tohleto má ohromnej, ohromnej Uh, skutečný dopad. Myslím si, že ten dopad je, v je, je opravdu víc v tom vnímání těch lidí. Jo, prostě když řeknete, Rusko bylo vyloučeno z rady z OSN, když si řeknete, holy fucking shit, tyhle něco se děje, ty jak je to, wow, tyjo, teďka už udělali něco velkého, co, oni vy, vyrazili, z rady OSN pro práva, dočasně. Uh, tak jako, je to, je to, spíš fakt jako o tom, že, že to působí, že se něco děje a že, jako, že, že stojíme, stojíme, s Ukrajinou. A to, co, to, co bych ještě k tomu chtěl, chtěl přihodit, a, protože v podstatě všechny ty články o tom hovoří dost podobně, a tak bych ještě řekl, tady, tady je vyjádření, že Peking a Moskva nejsou spojenci, ujišťoval v Praze čínský diplomat. A tohle je především kvůli tomu, že kritika, která ještě přišla nebo z české strany, náměsten, nás, nás, náměstek, náměstek se vyjadřoval, zdůraznil, že Česko pozorně sleduje čínskou reakci na ruskou agresi a že jakákoliv podpora Ruska bude, bude mít dopad na vztah EU-Čína. Tohle to my teďka můžeme dělat, protože nás čeká to předsednictví, tak to znamená, že my máme teďka trochu jako lepší, lepší situaci v tom, že uh, máme najednou trošku silnější jako pozici u Evropské unie, takže když, když teďka trochu jako vyhrožujeme, tak vyhrožujeme ne tolik jako jenom za Českou republiku, ale vyhrožujeme víc jako jménem Evropské unie. No, což jako je samozřejmě už rozdíl, nebo vyhrožujeme samozřejmě, jako diplomaticky upozorňujeme na nějaká fakta. Takže tady v tomto případě, tady v tomto případě je to má trochu váhu, jakože my můžeme říkat, haha, napráskáme vás, protože samozřejmě Česká republika jako stát deseti milionů lidí nemá úplně jako velký, velký vliv na to, co dělá Čína, no, jako přes miliarda lidí, jako nejsme, nejsme nějak jako vážný velký hráči. Ale když najednou předsedáme, když najednou předsedáme Evropské jako, unii, tak, tak, najednou jsme, jsme, trochu jako lepší hráči, najednou, najednou, vypadáme trochu lépe. Ale co jinak, se tady, co, co jinak se tady v podstatě děje, proč je, proč je teda, že to nejsou spojenci, je to kvůli tomu jejich skutečně zvláštnímu vztahu, jo? že prostě skutečně Čína a Ruská federace má zvláštní vztah, který na, jednu, na jednu stranu se tváří, že jsou super, super nejlepší kamarádi, Jakože to, to je prostě vlastně až do konce, do konce, života všechno jedou, budou mít super, super vztahy, zlepšují svoji spolupráci a tak dále, což je na jednu stranu pravda, ale na druhou stranu čekají v podstatě na slabost jedno druhého, aby dokázali se podrazit a dostat do té lepší situace. Jo, jakože prostě v žádném případě nejsou dobrý kamarádi. Je to jako spojenectví z nutnosti, a ne rozhodně z toho, že by měli jako společný nějaký směr. Jejich jediný společný směr je prostě západ, ať se, jde, ať se omrdat hodně dlouhým osnatým dildem. To je v podstatě jejich, jejich hlavní ideologické zaměření a ten zbytek je, že v podstatě, jako kdyby, kdyby Čína najednou skolabovala, tak jako Rusko, Rusko z toho není úplně jako smutný ve váku. A kdyby Rusko skolabovalo, tak Čína z toho taky není úplně smutná v tom váku. Jo. Jenom jde o to, že to posilní Západ. To je to, je to co by je jako moc netěšilo ani jednoho. Ale v podstatě ano, je to taková existenční potřeba. A takže jde o to, že, že v podstatě za jakýkoliv šance, kdy. Prostě není žádný ruský diplomat v okolí, tak jakýkoliv čínský diplomat vám řekne jako, ale, ale Rusko mi tak vážně nebereme. to jsou, že <tězko> to je, vlastně kdo, kdo bere vážně Rusko, jako s těmi spojenci, co? Já jsem, vlastně když se tak vezme, já vlastně ani nevím, co to pořádně Rusko je A já jsem snad nikdy ani o Rusku neslyšel, jo? takže Rusko vlastně ani neexistuje, když se tak vezme. Takže tohle je přístup jako Číny, proto jako nedivte se, když oni jdou těma, těma dvěma směrama, protože, protože to je prostě momentálně jejich politika těch dvou tváří. Jako oni, oni, to hrajou na obě strany a uvidějí, na jaký už se to víc vyplatí. A myslím si, že můžete i skoro jako poznat, jak se situace vyvíjí podle toho, jak moc Čína bude reagovat, ačkoliv jako Čína jako bude docela s Ruskem do, do dlouhé doby kvůli tomu, že to oslabuje, nebo teoreticky aspoň to oslabuje západ, ačkoliv, kdy, ačkoliv to mírně momentálně docela jako si jednotilo, jestli něco, no mírně, docela dost to sjednotilo. Ale co chci dál říct, je to, že uh, že uh, tyhle, tyhle vztahy jsou samozřejmě takový jako obecně komplikovaný, jo, neberme to, neberme to, že to je všechno, uh, autokratický režimy mají svoje zájmy, jo, mají svoje zájmy a ten zájem Číny je v ideálním případě, aby Rusko sloužilo Číně kompletně. Jo, takže oni nemají úplný zájem, aby podporovali v útoku, protože když budou podporovat Fuktoku, tak se stane ta úplně nejhorší věc pro Čínu a to je, že budou počítaný do těch sankcí. A to fakt jako nechtějí. Jo, jako oni fakt nechtějí se účastnit těch sankcí. Ty sankce by pro ně byly blbý, nechtějí je, takže oni dělají ty věci tak, aby Rusko rozhodně mělo motivaci s tím obchodovat a dělat prostě různé věci, ale je velice, velice nepravděpodobný, že se účastní toho konfliktu, protože nechtějí schytat to, co teďka uviděli u toho Ruska.